Čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa a dneska tu máme opět další video, ale ne hru ani let's play, ale informačku. A v této informačce bude, že budu nahrávat NHL 29, Edon první liga a sezóna 2014-15 a budu teda nahrávat a zase to bude rozdělený na dvě části, protože já můžu nahrávat maximálně 15 minut a to video trvá 20 minut. A potom jsem vám chtěl ještě říct, že série Worms 4 My Ham je zrušená, protože už jsem toho natočil dost těch videí a blbých a nejde mi to smazat, takže to tam je pořád. A tohle by bylo z té informačky všechno. Ještě na závěr bych vám chtěl říct, že vám moc děkuji za veliké zhlédnutí na video Tlapková patrola, už to má myslím přes 600 zhlédnutí. Jsem za to velice rád a doufám, že mi pomůžete, aby to video mělo 1000 zhlédnutí. A až budu mít na svém kanále 1000 zhlédnutí jako dohromady, tak udělám poděkování za 1000 zhlédnutí. A nebo za 10 odběratelů, nebo za 10 odběratelů. Co bude dřív. Tak. A ještě bych se vám chtěl říct, až podporujete mého kolegu Máťa, a jeho kanál se jmenuje Máťa Kalvy. To by bylo všechno pro tuto informačku a zase někdy na viděnou. Au!